Budete se v případě zvolení věnovat senátorské práci naplno, nebo se budete chtít souběžně věnovat i jiným zaměstnaneckým, podnikatelským, politickým nebo dalším aktivitám? Tak určitě se očekává od těch kandidátů, že tady řeknou, že teď se všim praští a budu se věnovat jenom Senátu. Já jsem to neřekl ani v roce 2010, když jsem tady seděl, neřekl jsem to ani v roce 2016 a neřeknu to ani dnes. Pokud budu zvolen, tak Senát bude tou hlavní prioritou pro mě. Nicméně nějakou drobnou praxi si ponechám. A to z toho důvodu, o kterých jsem tady hovořil, abych nebyl odtržený od praxe, od reality. Protože opravdu pro každou zemi je špatné, když vládnou politici odtržení od reality. Tolik názory Jaromíra Strnada, kandidáta ČSSD ve volbách do Senátu ve volebním obvodu číslo 40 Kutná hora. Já jsem lékař, samozřejmě nechci přijít o erudici lékaře, takže samozřejmě se budu pokračovat a zám zaměstnání, které mě strašně baví pořád ještě ve svých 62 letech, takže v Kutného poprás když jistě, že kandiduju a takže já vždycky ujistím to, že i kdybych se dostal, tak zkrátka své pacienty Opustím a zůstanu tam být pomocné v jejich těžkostech zdravotních i jiných. Tolik názory Bohuslava Procházky, kandidáta KDU ČSL ve volbách do senátu ve volebním obvodu číslo 40 Kutná hora. Okrsek 40 obsahuje 206 obcí. Když objíždím ten okrsek teď v rámci kandidatury, tak když začnu ve Vlašimi, jedu přes Ledač, přes Světlou, přes Habry, přes Čáslav, přes Kutnou horu, máte to dvě hodiny cesty. Podle mě v této lokalitě není možný, aby senátor byl zároveň představitelem vedení velkých měst, to znamená ať už místo starostou nebo, nebo starostou. Podle mě tato komulace není možná, protože pak tu činnost senátora nemůžete vykonávat na 100%. I když teda kandid... Časový limit vypršel. Tolik názory Kateřiny Dačické kandidátky ODS ve volbách do senátu ve volebním obvodu číslo 40 Kutná hora. Pokud budu zvolen, Opakuji, pokud budu zvolen, tak kromě senátorské práce budu pokračovat i ve vzdělávání mládeže. Domnívám se, že tyto dvě profese spolu souvisí a že se vzájemně podporují. A kromě toho, já mám vzdělávání jako koníčka a politika mě také velice baví, takže můžu prakticky veškerý svůj čas věnovat tomu, co dělám nejraději a co si myslím, že umím dělat dobře. Děkuji vám. Tolik názory Jiřího Rajchla, kandidáta KSČM ve volbách do Senátu ve volebním obvodu číslo 40 Kutná hora. Víte, tuhle otázku nemám rád máme před volbama a já si počkám zkrátka, jak ty volby dopadnou. Potom si sednu, sednu si s, se svým týmem, sednu si s rodinou a vyhodnotím zkrátka časovou náročnost těch věcí a samozřejmě zohledním tam i svůj věk a dlouholetou práci, starosty a potom se rozhodnu, do jakých funkcí půjdu. Tolik názory Luďka Jeništy, kandidáta hnutí stan ve volbách do Senátu ve volebním obvodu číslo 40, kutná Nebudu se věnovat žádným jiným činnostem, možná pouze práci ve prospěch podpory válečných veteránů, a asi taky zůstanu předsedou oblastního klubu. Kutná hora, vlastního klubu SPD Kutná hora. To jsem vždycky zvládal i při zaměstnání. Tolik názory Antonína Duška, kandidáta SPD ve volbách do senátu ve volebním obvodu číslo 40 Kutná hora. Chci být senátorem na plný úvazek. To v mém případě znamená přes 230 hodin měsíčně. Pomáhá mi i znalost čtyř světových jazyků, zkušenosti z cizích zemí, velká praxe mezinárodní spolupráce. A to jak v základním výzkumu fyziky. Tak v průmyslu. Mám ohromné zázemí ve své rodině. Tolik názory Jiřího Strachoty, kandidáta svobodných ve volbách do Senátu ve volebním obvodu číslo 40 Kutná hora.